Jo. Ale já mám 6 měsíců, že jsem telefon vyhodil, ale... Ale bez toho vodítka teda sebe nás si nedostaneš. Počkej, já ti dám. Ale Bajta, přestaň. A teď už tam můžeš dostat monťáka, ale. Ale je to, teď už nemáš čeho se bát. Děkuji. Já mám... To jsem šel zachránit. A proč ty jsi tam šla? Já jsem si šla umýt ruku jenom od krve, od psa. A tady na kraji předtím jsem byla neklouzalo to a teď jsem tam stoupla a už jsem jela. No. A už to bylo. No, moc dobrý. Hlavně, že jsem tu